Nazdar, psychiatry si pokud jste měli řešení, tak víte, že za mnou odjíždí Patrik. Panoušek, zdravím tě ještě jednou, kámo. Nicméně máme, já jsem se trošku držel za 5-7 a Měruška přijede za zhruba 20 minut. To znamená, že už teď... Ebigos! Ebigos! To znamená, že teď už nestínu výbosové si je zaběhat. Zaplat, to znamená, že musím jí odvést Mirušku k nám a potom tady mi pojedu si zaběhat a zaplat. To znamená, že teď mám chvilinku free, takže myslím nějakou kravinost třeba. Nějak se jdu zaběhat, třeba tam je ten nadchod, takže aktuálně prostě 20 minut je málo. Tak, co byste chtěli říct, což mi vydesáku, Klárinka, viděli jste v totál režimu KO, když se dovali se na pozemi, ale když si má vybrat, si vždycky vybere mezi chlastem a dcerkou, víme co. Dcerku, vždycky. No, jinak teda činčiláce už se daří, s tím, že se úplně vybrali. No a zachrání se. Uvidíme. Jo, a teda žížalák. 500. A to, že to jsou spolu pár. 500 to jako není úplně A1 pevězíček. Má tam 4-2 složenku. Potřebuje jakoby si nový new telefon. Když se koupit třeba nějaké levnější, jak říkal Patrik, že se za 15 stovek, ne. Ale prostě je to jako víceméně co, jeho rozhodnutí, což mi přijde teda opravdu zvláštní, kdy třeba i bouš, což vlastně mohl chodit jako kámoš, na dvojec. Ale my jedeme úplně. Jedeme směr záchytka. Záchytka, lidé. Já tam asi možná udělám takovou, uvidím, krikli. A pak se zabývám, protože Miruška přijde za 35 minut, kdybych jel nahrádek a zpátky to už se nevyplatí, takže já si tady udělám kejklid, zabihám si ještě, odvezu k nám a pak zřejmě budu ještě upgradeovat hrádek, vezmu další vozidlo, kde to budem šetřit. Patrik se zamotal, jo za mnou. Ebingas, čus. Patrik se zamotal. Nadchod. Tady zaparkuju, zabihám si. Hejde! Nadchod! Chápeš to? Nadchod! Nice! Děkujeme, nashledanou. Nice, lidé. Nice. Tady jsem tady nadchod. Trošku si zaběhal schody. Nice. To jsme si viděli. Ale myslíš, že zaběhat? Ti. Slunce svítí nad hlavou. A já si ještě jdu zaběhat. Mám 20 minut, než přijde. Měručka. Tak co? Čelím sváčkem. To bude rychlejší. Takže se připravíme na start. Zatím máme takové, řekl bych, rozehřívací začátek. A jdeme na to. Tak, čelím sváčkem. Come on! Come on! Pojď! Dám tě vláčku! Come on! Dám pojď vláčku! A pojď! Vláčku, kolejáčku! Jdej vláček! Nevadí! Děkujeme, na shledanou!
Tak, kde byl to v topu? Měl jsem tento foun, kde jsem si ještě natočil challenge s vláčkem. Takže tam zřejmě nějak ještě vložím, si to přetáhnu z jednoho telefonu druhého, to je jedno. Tak, ale vláček mě teda ujel. Jdeme pro Mirušku. Máme tady krásnou Mirušku a vzal jsem to nejhezčí, nejlepší autíčko, co mám. Připoutej se. Co si o tom myslíš? To je kvůli tobě. A dáme si song Milli Vanilli. To je hezký. Hezký? Když si to ještě chytne. To je co? Jel jsi někdy v lepším autě? Tomhle asi ještě ne. Ale v lepším jsi nejel, nikdy v životě. No jasně. Tak, díky nás, kamarádu. Tak je změna život. Kamarád tě poprosil, jestli by ho nebudu se ještě zaslatěný. Tím pádem je změna a před námi je rozhledná bára. Tam si krásně zaběhám. Open. Dokonce tady byl i Majsneros, byla tady i Pamelka Píplosové. Kdo nezná, tady je parkoviště a jdeš asi já nevím kolik. Třeba 300-400 metrů a je tam rozhledna. Kočičí zámek, ten je asi kilák a půl. Co se dál proběhnout vlastně tou spodní. Je kratší, ale já si dám tu vrchní, ta je další. Zimě už tady asi nebude moc Píplos, takhle z večera. No, takže ty rozsáky jste zřejmě viděli. Já nemám rád v ruce telefon, když prostě běžím, nemám rád v ruce telefon. Mě to prostě nebaví, vole. No jo, ale tady nahoru. Jdeš a jsi tam takzvaně v cuku, ale tu. Tady je parkingos. Vidíš, to je parking. Takže tak. Nice. Dobro, čtyři dáme a jdeme na tu. Tak, lidé, je 9:45 a ten západos. Škoda, že jsem vzal telefon. Z báry byl vynikající. Což jako než jsem musel jít v objekt, tak to bylo akorát jak zapadá stán. Nice. Krásný běhos, líbilo své. A neskutečně mě to baví, prostě fízu, boxingo se. Těším se na zápaseček. Bez kravin. Pájo. Stop! Stop, lidé! Stop! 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 Tak to si ho musíš dát, když vidíš stop. Tak si ho prostě musíš dát, ty moje lásko. Děkujeme, na shledanou. Dal jsem si to, jsme zřejmě viděli, stok. Stok. Když vidíš stok, musíš si ho dát. Budu 4 hodiny morning, lidé, čekám na holky. Já se tady převoluju, co dělat, lidé, co dělat. To je zdoušek. Měsíc. Měsíc mě lidé poví. Už ho vidím. A bude mít taky takový zakroucený zuby? Jo, tam se fakt je. On se mě schoval, Kde uvidím? Momentos. Vidíte ho? Za stromem. Nevadí. Ale víme o něm, že tam je. Dám si tady na os. Vím. Holky, kolik je? Půl šestý. Možná tady jsou holky. Já mu kápu tady na osu. Jebinkos, yes. Holky! Jaká vás cesta? Super. Saši. Čau. Čau, Sašku. Čau. Čau. Jaká byla cesta? Dobrá? Dobrá? Saši, miluju tě. Ty špínky, kde špínko? Mokro. Čo? Mokro. To, dobře, a my jdeme open. Na zastávce stojí s igelitkou.
herec, který má tady normálně, ty vole, nový, no. Jak přijedeš, tak tady máš všichni zavřený. Nové tričko. Co? Nové kraťasy, takže to možné, vyfárané. No, to jsem vyfáral, kraťasy, a to, to, to jsem dostal od teď nevím, od co. Ty to vykouzlím ti, nevím, úsměv, kozel. Nazdar kozel, dobo se to je zkustý. Jo. Tak povídej, pojď, pojďme to říct. Tak já jsem si fotky, tak si viděl, že Lenka si šla lehnout na zem. Ty vole, to... A když jsem si asi... Jsem se zasmál, jako ono to nejak smíchu, ale jsem se fakt zasmál. Teďka jako. Jsem se dotazoval. No. Kdyby si měl vybrat, chlast nebo dceru, co si vybereš? A ty vole, teď ona... Dceru, já říkám, chládi, protože jsem si zasmál. Ještě jednou, co si vybereš? Můžu říct, vzpomněl jsem si na tebe. No. Co bys vybral ty? Je úplně jasný. Sešenka je jasná volba, fakt, no je asi, vole. A kdyby si měl vybrat mezi proteinem, zdrženčem nebo sašenkou? Sašenka. Myslíš? Fakt, dobro. Na kolik procent? Na 100%. Myslíš si to? Já to vím. Fakt? Jo, já to vím. Klárinka byla taky jistá, že ty si ona, vždycky vybere... Počkej, ona měla jít včera. Vždycky seru si vybere, vždycky. Vždycky. Včera mě ze seru a byl chlast, tak se schlastal, vybral si chlast. Víme, že si vybral chlast. Výjimečně. A ale včera z tebe byla taková nějaká jako překvapená, jako, že si jako malinko jako... No, mě už ta počka staré, že jsem ještě mluvil, viděl jsem její dcerku a mluvil jsem si. Tak, všechno víme, já tam nějak ty peníze proměnil, bude sečkový malička tému, než šážůka vstane, tak mám jako čas. Jo, dneska má stane? Druhý den. Co? Když má druhý den, asi druhý? Včera jsme tam byli. Já nevím, já jsem nějakou zaspal asi den. O čem mluvíš teď jako? No, že Libor má další peníze u tebe, ne? No. To mluvím, jednou mluv ty. Jo. Než to je Sašenka, protože pak budu s ní, jo? Pojďme, když si teď, dám jen open. No a už jsme skoro u výběru, můžeme teda ještě jenom v rychlosti říct, jaké máš stavy. Bez piva, když se zbudíš ráno, nemáš pivo. Je to takový, nejde popsat, jo? Třeba kdybych ti měl, kdybych ti měl třeba podat, no, podat klíče, tak já tě nepodám. Klepa. Ne, to ne kvůli klepání. A vzťah? Klepající? No to no, jako, jakoby nemůžeš, no, nevím, ztrácíš jakoby, jak to říct, sakr, vole, no to nejde vysvětlit, to musel zažít. Cit? No, cit v rukou ztrácíš a je to takový jakoby, že takhle to je dobrý, ale něco podáváš a začneš si klepat. To jsou, to měl Halíkovu, že nekrátky udělat kafe, ale nemůžu udělat, než se nachlastal. Se klepal jak vázen. Tak jsou tam další 240 korun. Takže to vždycky mě posílá nějaké drobky na daně a to je jedno, a to pak nějak počítám, kolik tam bude. Takže včera tady ještě byl Patrik, který mě psal večer, ať mu pošlo číslo účtu, že jaké jsi to poslal, myslím si, že asi já nejsi Tágo, takže to jsou další. No, to jsou další prachy. Ládíček, který má ještě vajnost, více mi ho zjeta s ládičkem proto. Pro prachy, jestli teda tady bude přítomen. Ládiček. Co? Dávno nic, to už teď je z fanoušku, nebo já mu dávám, a už co? No tak on každý den, no pokud tady bude. Každý den on vlastně si dával většinou kolem 300, jak si bral každý den, víš? On to pak letí. Počkej, já si tady mám peněz. On tady má Liboros asi jenom litry, a já mu teď jdu nějak proměnit, tak počkej, já mu to proměním, ať má 400, moment. Tak, takže jsem mu to rozměnil, má tam ještě Buro, co vychází na 12,5 dne. No má i vydrží, ne? Vlastně. Kolik, 21, 22. Kolik dneska, 21, 22, no to nevydrží, máš 8 důchod. Takže pak teda si musím domít, asi to zmíním na to. Vím, že on zase, ty vole. Tady z toho, ty vole. Jak to tak tady dávali ty, přinesli to dřevo zapálený. Zase včera třeba tam měl, dostal fanusáky, pak tam ještě Patrik hodil nějaký prachy do palců a tak dále, ale on stejně pak prostě zbytečně, když tam má tolik, si řekne 400, až tady jednou mě vrátil stovku, nebo to jsem nezatlačil, říká mu, máš tady vajnosáky, máš všechno, měl ještě prachy, takže bych mu dal dva vajnosáky a měl by u sebe ještě 500. Tak pak si říkám, tak mi jasnou stovku zpátky. Stačí ti, abys měl dva vajnosáky a 400. Tím pádem vlastně měl jakoby na den 500. Já nevím, co on s ním dělá. No, ne to, že. Když si ho prostě fanoučkuje, tak by se mu říct, já dneska mám všechno.
Teď mám, no. Mám všechno, mám vajnost, mám cigarety. A nechtěl jeden den bejt třeba, no, jo? Vlastně. Takže účet, účet, já jsem si to protože dneska je, no. Neděle, možná jsem přijel fanoušku, jo, chtěl přijet golem, ale chtěl přijet ve tři, říkám, kámo, dvě věci, mám dva holky, jedna věc, a druhá věc bude dneska přes 30. No, vlastně. Takže zdravím tě goleme, ale ber to rozumně a open, tento time se mi vůbec nehodí. Že my tady nebudeme jako takovou hodinu. No, tak si dal hlavně o začinku, jako víš co. Co to on? No, nic, to nemá smysl. Tady bychom se třeba ještě zeptali... Na co? Aleše. Tak, kdyby si měl vybrat. Jo, takže včera si vybíral, vybírala si Klárinka chlas nebo dceru, vždycky si vybral dceru. Ty vole, to mi ani o tom už a teď bys si měl vybrat ty. No, tak to je jasný, pivo. Že dcera nesnad. Ne, počkej. No, tak dcera, to je jedno. Cokoliv jinýho. Pivo nebo nevíc. Tvoje kočička. Co bys si vybral? Jako myslíš Miu? No. No, kočička. Samozřejmě. Tak já vždycky koupím desek obojí, že jo? No ne, bys musel vybrat. No tak a kočička já ne, nebo... zde ji nenechám to, ne, ty vole. Nejsem blázen, ty vole. To radši... Kočička nebo pivo? Víš co, já tam mám ještě hodně moc alkoholu, o kterém nevíš. Ne, ty mě nerozumíš. Kočička nebo pivo, vybral bys si kočičku, takže bys odstranil pivo. Odstranil bych pivo. Takže teď, když máš vybrat, tak už přestaneš pít? Jo. To radši kočička, ty vole. Pozadí je sníh. Akorát bych musel jít spát. Smích tě pozadí. No to ať se tam smějou, jak je, ale musíš je kočička. A ty kopřivy tak musíme vysekat. Tak víme o tom, že taková možnost tady je, ale moc bych prostě nevěřím. No? Je tady někdo? Tak, dneska vlastně jste za Adámkem. Ahoj. Za Adámkem, čau, jste za Adámkem. No, Klárka, Klárka doufám, že jste nebude otravovat, co mi stačilo včera. Jitiško! Čo, lásko, je potřeba něco ode mě? Přijde holky, já tady budu a jedu za holkama, no? Dobrý, no jestli mě naběž třeba banku, já jednu mám plno. Jo, já jsem. Počkej, já jsem. To máš bordel tady? Ne, co si je tady to chvíli. Ne, bordel, myslím, tady jsem našel hadr, víš takový. Tak pojď, já to dobiju. Nebo co chceš, jakou? Tak si to ještě, už je prázdná? No je, tu druhou mám plnou. Jo. Je tady možná hodník, chceš ho pozdravit? Já to chci s bordelem tady. Jo. Počkej, tady jsem našel hadr. To je z té spáleniny. Ty spáleniny, víš? Tam byl hadr. Tak, počkej, a na začátku zjistíme teda nějaký prachy, co tam jsou, dáme Liborosovi. To znamená, jestli máš Klárku dneska? Pupy, protože jsem v barní vizírky a kam šlo. Jo. Byli u dcery, ne? Mám, u dcery, víš? Proč nešla za dceru? Takže jsi vybrala, mezi dcera jsi vybrala chlas včera, jo? Ale ne, mě to řekl, že jsem loutila. A vy nejsi opila. Víš, že jsi stavěl, že včera na zemi? A furt mě tvrdila, že si vybereš místo, když si mám na výběr, chlas nebo dceru, a si vždycky vybereš, mě řekla dceru. A je to Klárko, není pravda? Ale je to jasný. Vždycky, vždycky vybereš chlas. Vám, že tam on čel, já jsem. Vždycky si vybereš chlas. Takže dneska po druhého žrata. Vždycky, vždycky vybereš Klárko. Ale ty jsi byla na mě nasraná, já jsem to řekl upřímně. No, vždycky si vybereš chlas. Vždycky. Prostě šla na chyrou, proto byla vodnota. Vybral jsi chlas? Kdyby jsi vybral sedu, tak prostě budeš se snažit tak, abys nepila, anebo si dala třeba až večer. Ale já tam nemůžu to pila. Je proto, že jsi nebrala chlas, chápeš tu pointu? Protože máš chlas. Chápu, že pro mě je chlas. Ještě nebyl ten blbeček fanoušek, který mi dal hudku. Blbeček fanoušek? Jo, už to nutí, jo. Počkej, otevři si pusu a teď budeš polikat. Nechci, že se budeš tam chlastat, tak to bylo? Ne, jo, jinak teda, ten Patrik chce ti poslat, já tuším, že ještě tágo, takže myslím si, že to pošle, kdyby to poslal, že to tam bude možná zítra. To je se počítat fanoušek. Máme tam další peníze, další 240 korun, že žádá někde? Vrapci. Ten dá teda jenom 500. A ty jsi za Adámkem? Já vrátí dám 500. Jdeš za Adámkem? Ne, protože... Počkej, co? Ne, oni jsou na chatě. Na Adámek? Na kince. Kdyby jsi měl vybrat Adámka nebo chlas, co si vybereš? Adámka. Jo. Ale jsou na kunce. Dneska už nebudu smát, už mi to stačilo včera, jsi mě zabili. Na kunce. Ty si vybereš Adámka? Na chatě. A prostě tady vole, si vybereš Adámka? Ty jsi si vybrala vole chlas v tom životě. Ale já tam v pondělí. Jo, jedno. Vy budeš prezident. Koho jsi vybrala, chlas nebo Adámka? Jsi Adama. Jsi vybrala? A ty jsi s Adamem? Ale oni jsou na chatě. Ale ty jsi s Adamem, ty s ním žiješ? Ale včera jsem tady byl, tak řekni pravdu. Ty žiješ s Adamem? Ty žiješ s Adamem, prosím, nežiješ? No, protože jsi vybral chlas? Vole, ty jsi normálně na palici, ty vole, Kačenko. Ale dneska jsem... Vy jste na palici. Dneska jsem jí vykoupala, jo. Koho jsi koupala? Viděla se včera. Kláru. Kláru jsem koupala dneska.
Perfektně, já ti chci něco říct. Proč jsi s Adamem? Proč tím nejseš? Proč je jenom mi řekni? Proč? Protože hádají. Proč jsi s Adámkem, ne s Ondrou? Proč jsi s Adámkem? Proč? Protože jsme my dvě krávy všichni tři. No, no. No, ty máš tobě, tak, to je protože ono. Protože jste močky ožraný, to je normálně. Ty jsi všechno měl fet? Klárka, aspoň nevím, jestli fetuje, ty jsi s tou fet? A teď si vím, že... Teď si vím, že vy mluvíte jako by o dětech. Ale Čenčátka si uvědomuje, že je močka a Čenčátka o něm nemluví. Ne? Já jsem je vychoval, ve kterém. Ale já ale pondělí dám 500 a já pondělí půjdu za dva. Až ti něco řeknu. Víš, jak jsi měla radost, že jsi koupila botičky? Botičky jsi koupila, Marušce. Už jsi ztratila, to nevadí. Ale počkej. Počkej, ona ztratila. Co myslíš, že je víc? Botičky anebo máma? Botičky si můžeš stačit do prdele, vole. Nějaký botičky, vole. Chápeš botičky? K čemu jí pojď botičky? Ale Aleš, já tě chápu. Chápeš to? Co myslím? Já včera viděl na fotkách. Chápeš to, jo? Jo, já si těch tvojich 500 Adamkovi taky jako víš, že si stačí tak za něco můžeš říct do prdele. Co je víc? Máma nebo nějakých 500 vole měsíčně? Já jí si pomoct, jo. 500 Adamka platíš, ne? Jo, ty neplatíš vlastně. Ne. Jo, ty vlastně neplatíš vůbec ani. Mama, zaplacený. Ty máš štěstí, aby si dělal taky lochu. Víš o tom? Můžete poprosit. Je to to, že bys jsi ano, ano, ano. Já jsem to proměnil, 400 jsem tady připravil. Co? Dík. Zvůraž mi takový to by ne, to by ne. Já se to nechtěl takhle, aby jsi měl to. Pára, jo, jo, ale on je dáš. Máte osa. To je blatý. Já, jo. Osa. Tak až řekl, co přijdu. No, až jo. Co? Zase je koupaná, jo, dospělá ženská se musí nechat vykoupat. Ty se necháš vykoupat, dospělá ženská. No, ne, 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 udělala jsem to sama. Ty se nedokážeš postarat ani o sebe, jak jsi se stala vlaku. Ty byla v kaočku. Jo, no, tak se mi vykoupat. To je humus, vole. Tak poslouchej, máme tady další 240 korun. Vždycky se jenom pošle nějakoby 40 hlavíc, a to je jedno. Od koho to je, řekni. Jenom řekneme, jo. Takže máme tady další. Chceš vidět, tak můžeš poděkovat. Ne každý ti to pošle prachy, já jsem ani nečekal, že to ti pošlou. Ježiš, takže to bylo včera, 240, na Aliky, hod každá se prostě nenarodí jako máma. A věznice jsou už teď přeplněný. Správně, přeplněný. Děkuju. Ano, každá se narodí jako máma. To by se taky nepovedlo se narodit jako máma. Takže od Macháček Josef. Děkuju. To poděkujeme. Bylo pěkně napsaný. No, že jo, že jo, že jo, to bylo strefný. Každá se nenarodí jako máma a věznice jsou přeplněný. A pokud tady budete jako ty jsi tam byla, tak kdo tě živil naposled? Kdo tě živil v té věznici? My všichni. My všichni tě živili. Ne, Klára tak chodila do práce aspoň. A vydělala jsi něco? Jo. No tak Klára chodila do práce, no tak to jsi jedna z mála. Tak jsi tam možná něco, já nevím. Co jsi tam dělala? Co jsi tam dělala za práci? Hypoker. Koho? No prostě pičovina stroj. Pičovina stroj? A kolik hodin děláš pičovina stroj? Kolik hodin dně? 12 hodin děláš pičovina stroj? Dobře, co to je? Co to je? Pro tebe teda by to bylo dobrý, že bys tam aspoň něco dělala, jsem byla k ničemu. Dělala jsem aspoň něco. Protože jak jsi úplně k hovnu jako člověk. Jako tady na planetě jsi úplně k hovnu. Ne jak hovnu, jsi záporný hodnoty, protože tvoje děti jakoby mě by s maminkou a jsou. Máš se teda dobře, to jo? No nic. Kačenko, ty jsi taky hovnu, ty jsi taky poloviční hovnu. Aspoň ono nemohli šlo. Když jsem mě řekl včera, že dělá, no? Že pes si zaplatí ubytovnu. Všechny. Jo? Všechny. Tohle řekl. Že lepeš? Ne, jako jestli to bylo nějaký dom, ale... Tak se s tím rozloučíme, takže to asi ani pes si tě nepočítej, že jsi na ubytovnu. Včera ty seděl po bivě, jsi se nevedl sebe, že jde zaděl. A co jsi na ubytovnu. Takže jde na ubytovnu. Tak ho podpoříme, zatleskáme mu a ať se po své činnosti. Zvracuje, jo? Nebo to? Já nevím ještě. Já mi díky, takže mě jenom na konec světa. Pak. Jestli dostane to, co má dostat, jo, aha, no tak to je ve stádiu Open a výhledově. Jinak ubytovna na jednoho si myslím, když tam bude třeba na pokoji 2-3, já si myslím kolik tak? 5K 100 pro. Už to minimálně. 5-6, dřív to bylo... Když tak 7. Už to za 7 a jestli tam bude vece. No, tak jsme i zvědaví. Je tam Ladíček? Zaladíš, to bude vajnos. Co jsi budeš dělat s Klárkou? Jsi uklidila ten, tu totální prasečinu v baráku? Jsi uklidila jsi? Nemáš kdy? Jo, včera chodila s Nemáš kdy? Tu totální prasečinu? Co?
Na půl? Totálně prostřičinu. Teď si vím, že bys měla být v nějakém bytě, měla bys se starat o svoji dceru, měla bys tam uklízet, vařit, přepalovat jí a tak dále. Jak bys to dala? Ty tady neuklíží ani, vole, jednu místnost, která má, vole, 2x2 metry. Vy to neuklíží? Dědeš furt něco férám, vole, kdo to má furt někam dávat, tak já nám prostě vidíko furt tahle. Hele, Ládík tam to, běž tam za Ládíkem. Ještě jenom vidíte, jestli ty, proč neuklidíš si ten svůj pochcený, tu píčovinu, proč se neuklidíš? Proč mi tam jsou vedela? Ne, proč se neuklidíš tam, protože furt fáráš někde. Ne, protože v totálu. Není to zdroje, co říkáš, že v totálním režimu KO? Ale v totálu. A dneska jsem dala ještě to čistý. A pak se ještě tě koupe tak, kačinka tě převlíká, ty vole. To je píčovina, ne? Ne, opravdu. A proč tak se někdy serné, vole? A tak mě bylo líto. Co? To ještě Ondra musel... Dospělou ženskou se tady bude převlíkat. Dospělá ženská se... Ladičko, zítra je potřeba, aby jsme ještě pro penízky. Nejlépe ráno. Jo. Poslední už máme a budeme končit. Jo, děkuju. Já bych se zase nechal leknout. To jako já bych si ještě dal i ze svého, to není problém, že vždycky dávám, ale jo. Bylo by dobré, abychom to zítra vyřešili. Jasně, ale si, no. 4:08, půjdeme tam zase, já ti pak třeba hodím nějaký nový triko, a trika mám v autě nebo něco, tepláky tam to nemám, a to ještě tak to. To něco vyřešíme. Jo, dobrý, Aleši, tak jo. Pojďme pak na poštu, že musíme na poštu, tam jsou lidi, víš? Jo, jo, jo. Když jsem byl s Liborosem, tak to byly takový chcanky a smrad hoven, že lidi blili. Jež. Lidi blili, víš? Jo. Takže to. Vy máte psa? Vy máte pejska? Máte vodítko, máte psa? Máte psa? Ty vole! Hele, pes! Co to za rasu, Kárko? To je tvůj pes? Čivava? Čí to je pes? Má vodítko na psa. Vodítko na psa. Tady máš psa, Kačenko! Co to je za psa? To je ten bandok, jak jsi měla? Je, basket! Obraz, ty vole! Ty vole, Škodovka, Škodovka! Já to mám bandoka! Bandoka, jak se jmenuje? Jak se jmenuje? Jak se jmenoval? Ty jsi měl bandoka, ne? Aha. Jak se jmenoval? Vincent. Vincent! Čau, Vincente, jak se máš? Hala, já jsem household! Ale opravdu. Co to je? To, jo, to jsou vydaný kamínka? Já ne. To má prostě vám brát. On je vytáh. Proč je vyndal? Proč je vyndal? Proč je vyndal? Protože tam uklízíme. Jo. To jsou dobrý kamínka? To máme tam rozumno z věcí pro pana tvýho táty. Jo, tak ještě s ním pak domluvím, no. On na hodně věcí, on vždycky po nás... A tam jsou roury, jo? Já nevím, roury, no, protože víš co, on to byl kupovaný vlastně v loni? Obrovu nevím, ale... Halo, má skate? Skateboard? Jo, no má, no. Skateboard? Kdo mě jezdí na skateboardu? Skateboard? Ty tam seš? Žijá na ubytovnu, no. Žijá na ubytovnu. No a Jirka je dva dny už... Je, ty budeš jezdit na skateboardu, mám o to? Jirka od Sáry. A když ty teďka jsme to říkali... Dva dny od Sáry, tady byl naposled. A je tady Maruška? Čeho, odcházím do práce. A už se vrátil? Ono už to asi nebaví s tebou tady, viď? Já se taky nedivím. Že jsi budu hrypnáko. Co? Tak ti to si nebaví? Tak si postav ten stan, Klárko, než si postavit ten stan, já tě podpořím. Víš co? Ujáme dneska, já ti stan dneska postavím. A stáváme na ty louce vzadu. Jdeme do toho? Budeš mít klid, nebo tě otravovat, nemusíš ho uklízet, tam můžeš strát chcát, můžeš tam dělat, co chceš, ne? To bude tvoje. Tvoje neblbní, vole, jsi normální. Dneska mě přijde takový obrovský člověk golem ve 3 hodiny, Já říkám, kam zaprvé doma mám šašůku a je bude přes 30 stupňů. Jo, je to vidět. Je to vidět, jo, jsi tam vidět, tak pojď, pojď. Jestli budeš sem, mohla jsi štěvět. Je! Fakt, pojď. Ne, to vidět. Já vám můžu říct. Ne, to si udělal. Já jsem z toho kusí horší 25. Já jsem takový zjíp, takový, jsi ho malý, jsi ho modrej. Modrej takový jsem měl. A to ti vadí barva? To byl hit, v té době to byl hit. A on to prostě dáme, než ten to vlastně si to mít hnát, ty vole. Ne. Dělej, tak jestli to projedeš jedno. Radši necháme bez úrazu. Bez úrazu. Tady umývádla, umývárka. Umývárka, sušení.
sušení. Jaký spadí ten tam? Není spinky. Není spinky. A taky žádný. Žádná uňavka to taky není, že by... Fuj. Taky v tom stanu mu to moc nevoní teda ruky mu. Taky mu to tam nevoní moc. Taky mu tam nevoní, ten, to je docela smradost. Asi pěná... No a ty dveře už Ondra udělal, jo? A jo, a jo. Jo, jo. A kde je Ondra? Oni si někam párá. Jo. A Pepa si postaví stanečku prezident. Ale to vyhodíš to, nebo co s tím už teda? Už do hajzlu, nebo si tam vrátíš? Dobrý. Vrátíš si tam? Větra. Tak už si tam dej, to už stačí, ne? To už umřeli všichni žuváci. Co tam byli? Tak a podíváme se, jak má maminka uklizeno. Dobrý den, prosím vás. Tady bydlej prasata? Jo, tady bydlej prasata. A jak se jmenou ty prasata? Klárka a autobusák. Ano, to jsou, ne. Ale má to vlastně na starosti žena. Viděl jsi ten totální humus? Aleši, chceš se podívat na totální humus? Totální hnůj? Na baráček, ty vole, který, kdo mi to pomáhal stavět? Větr, ožraník? Posledně to podívat, viděl jsi ten hnůj? Tomáš, vás se zadálo se mne. Klárko, kde jsi? Víš o tom, že to máš totální hnůj? Co máš dneska na práci? Klára, každý den tam je hnůj, ale ty to uklízíš každý den? Jo, přiznám. Takže ty jsi to uklízela naposled? No dneska ne, prostě dneska ne. Včera jsi uklízela? Jo. Včera jsi uklízela? Předevčím. Předevčím jsi uklízela? Takže. Máš tam totální hnůj, víš, že máš totální hnůj? No? Jak uklízela, takže. To mě nevadí, že tam je totální hnůj, nevadí ti to? Vadí ti to? Oni to prý vadí? Halo, mi to prý vadí? Ten hnůj vadí? Nějaký to vadí a co s tím, ale? Máte nějaký nápad, co s tím udělat, když to vadí? Já jsem se nevěděl, protože je to povolení zavřít, vole. Co? Tady pan vadí. Jo, ať si to opravěj, vole. Co opravěj. Hele, toto je baráček, který má hodnotu fakt jako velkou, ta kuchyně, jak se tahala. Počkej, to dívej se. Klárko, máš tady nějaký hrozný hnůj, někdo udělal z toho hrozný bordel. A jo. Máš tady hrozný hnůj, Klárko. To ty pytle. Klárko, máš tady totální humus a hnůj a hegeš. Ale. Nevím, vole, píčoviny, bordel, hnůj. Klárko, máš tady, hele, půjdeme od začátku, hele, tady si pojďme, podívej se, hele. Podívej se, to tady bydlí žena, jo, já bych tomu nevěřil. Ty jsi žena? Říká ti žena? Hele, to je žena, dívej se, začneme vrch, podívej se, ten hnůj. Vidíš to? To je žena, vidíš ten hnůj, hele, a jdeme zem. Vidíš ten hnůj, a dívej se, jdeme vlevo, hele. Vidíš ten hnůj? Hnůj, všechny bordel, od toho jsou tady poličky, jdeme dál, hele. Toto je, ať jste si nezdali povlečení, nic. Vidíš ten hnůj? Vidíš ten totální hnůj? Tam je zaházený, poházený, pozor, po zemi. To je ten nejprání. Pozor, to tady leží v celou dobu. Tak vidíš ten hůj po zemi? Toto je tady to, to je taky nejprání, víš? A zrovna ti upadlo pod země. Tak, hele, všichni ten bordel. Bordel, hnůj. Tak, máš krásný barák. Jsem rád, že jsem ti mohl předat. Jsem fakt rád, cením si toho. A všichni, kdo tady pomáhali a dělali to, což byl Zdenalos, kdo tady všechno byl? Zdenalos, Tomášos, tak vidíš ten baráček, jak si toho kladníka váží. Ty jsi žena, ne? Chodíš do práce? Ne, až no? To jsi viděl. Taky hnůj? Co se podívej do čítání? Kolo normálně. Kolo? A ty víš kolo tamhle? Já musím vidět odrazko jenom. Kolo, tašky a tašky tam má. Ale chceš v taškách, to nechceš vidět. Prostě to je schromažďovač. Ten jej nebude, si nás schromážil v píčovinu a za svým stanu. A já jsem bral, že jsi... zítra ráno a to budu mít všechno sormon, a proč to děláš dneska? Proč to nevíš říkat bez dírky? Aby se Jirka řekl a poschválil tě, že tady není totální hnůj. To nejde bez dírky udělat, jo? Ale počkej, vole, on se tam hledá věci a všechno on dělá, vole, já za mě jenom uklízím, zase. Ty, já jsem z toho blázen, hej. Klárko, myslíš, že jsi dneska už... Tak a dneska už si tě nebudu ptát. Dneska už to necháme ve stádiu open, ale víme o tom, že vždycky máš na to krásnou odpověď. Protože dneska to nejde uklidit, jo? Teda. To dáme ještě neskomně to. Já ti nenutím, když to je tvoje prasečina, ale hladně vadí ten baráček, že jsme ti dali takový krásnej. Víš, jak jsme ti dali, byl krásnej? Ty jste z toho udělali prasečinu. Ty jsi žena, ne? Že spolu, ne? No. Ty jsi žena? Jsi žena, ne? Domácnosti. Jirka chodí do práce, ne? Nechodí do práce? No a jak? Aha, no tak jste, vole, mě už to je jedno, vole. Nechodí do práce, ale chodí, ne? A ty máš tohle z toho. Nic, vysel se na to. Když tak rozplákej další okno, kdybys měl chuť.
Maruška taky v trapu. Můžete se rozbít steky. Prostě, to si opravíte a koupíte, vole. To asi ano. Ne, to asi, bys to řekl. Když máte prachy, jdete do automaty nážete, vole. To, Maruška to samý, jestli má komín v hajzu, si ho koupí. Bere dost peněz, vole, nahčí za všechno do automatu, takže to si koupí, já to nebudu kupovat. Tomáš, vole, jedno koleno, tohle nějaký 800 nebo kolik. Takže to bylo Tomáš. Co? No. Jasný. A tady ten komín, jestli je hajzu, si ho koupí taky. Vypadá, že asi není hajzlu. Já si myslím, že taky. Že asi není hajzlu. Ten jeden z mála není v hajzlu, čověče. Že mi Maruška netopí pastama, vole. Ten jeden z mála není v hajzlu. To není v hajzlu. No, že... Není v hajzlu, není. Jediný není v hajzlu. Tam má díru. Kde má díru? Ukaž mi díru, Klárko. To je díra. To je díra. Viděl jsi někdy díru? Viděl jsi svoji díru někdy v životě? Já bych ji nechtěl vidět. Tak, takže jinak to má dobrý. Ale vy si musíte pak se nás víš, takhle, vy vlastně to pryč, vy tady nebudete. Budete na ubytovnu? No, to jdeš pod stan a budete na ubytovnu, tak. Ty jsi říkal, že jsi pod stan? No, tak jako když mě nasere, tak asi jo. No tak už bys tam mohla jít, tam bys si odpočnula. Nemusíš tam uklízet, můžeš tam srát, chcát, všechno, co chceš. Ne? Ta Klárka slíbila, že tady jsi... bude uklízet nějak zítra, dneska na to nemá tolik času. To není čas, vole? Není, dneska není tolik času, víš, aby se uklidila. Nemá čásku svoji, vole. Je poledne. Tady beru si, vole, a tady chlapci, tak to má proti tomu uklízí, no. Víš, Ježíško, co máš dneska dělat? Ne, jenom, Klárka, víš, že tam nemá čas si uklízet, že to má totální hnůj, nachcáno všechno, v baráku, víš. Nemá čas, prej, teďkom. Ne, to je těžký, pro ní problém, radši chtěje v dobelíku tam. To je, víš, ale si máš pro svý lásku Kamelku? Podívej Kamelku. Já půjdu toho šašuka přijel ráno, nebudu stane šašuka, já půjdu s ní to, víš, si hrát. Ráno, no. Ráno. A připálit musíš, připálit, připál. Musa. Musa. Kafe si vemeš? Tak já počkej, nechal dělám dvě, tak si dneska jde. Dneska bude jítečko přes 30. Já to vím. A bude hodně velký. Pojď, vem si kafe a při. Co, jdeš sem? My si nás pojedeme, si pokecáme. Čičátka, naši peníze tam dostali, jo? Peníze. Bordelem jdu. Žižák bude se stěhovat na ubytovnu. Tady ráno seděl, proč mi se stěhoval? No říkal to ne, že jde na ubytovnu. Pak si zaplatí ubytovnu. Že tady nechce být na ubytovně. Že tady chce tady jsme ráno seděli, on jel do práce. O samostatnice chce, víš, o samostatnice. No, jasně, tak tady by... To tu práci nedělal, kdyby tady rental každý den. Půjde na ubytovnu. Kdyby no. Nehoda. My se o práci nebudeme už, ne? Co? Ten příběh zavřeme. V práci zavřeme, ten příběh. Příběh zavřeme. Klasimo, do teda to by to nepadlo? Když bude denně chlastat, tak tu práci nedá, to je logický. No. No. To až na ubytovnu. No jasně. Na ubytovně chlastat nebude. Nebude chlastat na ubytovně. Bude se právě. Bude, ale ne. Tebe nevzali a Ondra tam jde... až za měsíc. 19. doktorce. Musí doktorku. A co 19. další měsíc? Srpna, ne? Srpna? Co? Jo, srpna až? Jo. 19. doktorce a 19. má nastupuje. Srpna? Jo. Ne, úplně mu jako, že nedávám moc šancí, že bude chodit Ondra do práce. Že ty máš úplně Ondra. Myslíš, že bude chodit Ondra do práce na směny? Z toho klidětů máš ty, ne? U sebe. No. Jo, ten papír je skrytu. Co? Ne, on mi dělal. Dělal ti to ruky. Test? A tak mezi tím, když to dělal, tam tě nevzali. Ne? Tak je dalších x všude možností a obcházím si a jedu furt každý den. Pokud neotravuješ, tak to nedostaneš. A tak obcházíš si ostatní? Firmy, ale... Všecko. Chceš jít do práce? Chceš jít do práce? Práce. No tak scháním prací jinou. Ne, obejdu 10 prací, 20 a jednou mě vemou, ne? Nemusíš být, vole, přehoče jaké krtu, ne? Proč mi nechtějí vzít teda? Nevím. Tebe, prosím tě, to je jasný. Dole. No. Takže nemusíš spolehat, najdu práci, které tě nevzali. Dokonce vímají, že Berserk nabírá teďka. Berserk? Co bys tam chtěl dělat, kámo? Tak se tam bych zeptat, vole, já se nepřimlouvám za tebe. To by bylo. Co se tam to doporučí za tu mačku, ty vole? Požravou. A můžeš tam zeptat, ale neznáme se. Ale já nechci žádnou přímluvu. No. Ale Pavle, teď mě za sebe budeš dělat. Za sebe. Protože víš co, tak už jsi zase ožratý, ne? Bereme to rozumně dneska. No, jsou dneska ožratý. No. A teď si vem, poslouchej dobře. Teď poslouchej dobře. Otázka zamyšlení. Znáš Bruce Willise? Znáš Bruce Willise? Ne. Znáš ho, ne? Jak se mu chodí? Na Robert. A vem si, že on nechodí do práce, ale každý den má skoro 400 denně. Protože chodí na papír. Proč nechodíš ty?
Protože jsi debil. Protože bys nemusel chodit kámo do práce, do žádný práce, někde jezdit, dojíždět, ubytování, píčoviny, hodiny, z toho ještě se berou prachy, exekuce, dáme tohle. Denně, kdyby jsi zvíral, nebo jsi zvíral ani 4, kdyby 300 jsi zvíral denně, s tím by zdá se žít třeba se 300, nebo rozdělíš ještě 400 stovkami. Teď jsme měli zrko 360. Vidíš to? Vidíš to? Proč kola nechodíš každý na papíru, vole? Proč? Ty se musíš chodit do práce, ne? Když bych chodil papír. Je potřeba chodit do práce. Kolik ti bude stačit? Žádná, neplatíš ubytovnu, žádný peníze, nic neplatíš. Kdyby si udělal 360 a Bruce Lee zhruba si udělal 400 denně. Viděla. 400 denně, vole! Já jsem měl poslední, jsem měl papíru 200. To bylo posledně v minulém roce, to tě nekoupil. Ne, nebyl, protože asi přišla sněma. Přišla sněma. Já to takhle nechápu, víš, že nechodí tam na papír, když Bruce Willis chodí každý den, bere peníze, ale on si fakt ty peníze vydělá. Každý den. No jo, tak to je jiná věc, ale ty peníze si vydělá, Bruce Willis. On to nemůže vydělat, protože ten papír je vybraný. Ne, on má asi nějaký místa. Ale za 2 koruny. Ten pátek, jo, tak to za 2 koruny. On má nějaký místa, protože mi říkal, že to nosil každý den a ta latexová lidi taky. Každý den mě to říkal nosil. Já zavolám ty ještě latexový lidi, když ona měla brát velký peníze. Dědictví. Co? Kolik? Kolik? Kolik říkala? A nevím, kolik říkala. No hodně, kámo. Přes 60. Ty vole, to máš nevíc než Wendy, vole. No, Wendy ta je v trapu, počkej, zavoláme komu. To je ta latexová lidi. Latexová Naděnka. Já nevím, co jsi vzal, vole. Tak a Klárka dneska slíbila, ta dneska nemá čas, že zítra začne nějak výhledově uklízet, ne? Přísám Bohu, až uvidíš Bohu, bude Bohu? Víš, že to je Bůh? No, je bingo. Čau, se bingo, já nemám co nového. Furt je u vás ta Naděnka? Jo. Jo. Protože tady byl teď Bruce Willis a ona už brala ty peníze? Cože? Už má to dědictví, ty prachy velký? Nemá. Teď to měla... Ona má velkou hubu, ale peníze ještě neměla. Jo, protože tady víš, včera byl, kdy to byl především ten... Kde máš ty peníze? Co? Ani brácha. Jo, no tak, tak. Aleši, no? On nepřišel. Poslouchej mi. Brácha ani já, že tam přišli. Jo. A proč? Proč? Vy to nechcete? Brácha, víš, ale brácha... Vy to nechcete ty peníze, jo? No. Nechceš ty peníze, jo? Proč si pro ně nejdeš? No nejdu, protože já už jsem s bráchou. Já a proč nejdeš s bráchou, když už to je týden? No? A co to... Já vím. No tak to je jedno, to jsou tvoje peníze. A co je Robert? On sem chodí po papíře, on tam bydlí. V pohodě je, Robert. Aha, to je možný. To je určitě, že je v pohodě. Dobrý jo, tak tě za to jsme chtěli zjistit, pozdravuj tam, měj se hezky. Pozdravuj. Já jsem dojdu zjistit, dneska to vyperu. Dneska to vypereš. Prádlo. Prádlo. Domů. A dojdu si do hradiště a zeptat se o co se jedná tam u ty prchy, víš. Perfektní, na mě si vyper prádlo. Nemám telefon, abych tě mohla zavolat, jo. Jo. Teď máš telefon, když se ti volám. Teď máš... A co voláš? Já jsem to vrátila z Peky, víš. Komu jsi to vrátila? Jardovi a Pepínovi zpátky. A prosím, zpátky. A proč? A důvod? Důvod? No nevím, nevím. No. Jo. Tak to říkáš správně. Dobrý, tak jo, dáme si vědět. Pa, miluju tě. Pa, čau. Jo, Marcela nebudu pozdravit, protože není... Čau. No, nemám drobný ani tyho, půjdej. Půjdej. Komu? Srdce? Jakoby jo, ne, já se umím. Prosím tě, jsem A komu mu dávat? No tak pojď. Máš číslo? Tak moment. No, jsi z čeho psychicky hotová? No, můžeš volat. Co jsi psychicky unavená? No, tak mluv. No. No, tady Klára, prosím tě, volám do Bejra. Kde jsi? Co? Už 2 dny tě nemám doma. Jsem z toho v prdeli. Řekni, že se tady válíš vožela po zemi v totálu. No, tak jako jo, to je jasný. Hej, to je opravdu, nebo to je opravdu lepší. Jirko, kde jste, kdy přijete? Ona je zoufalá, ona potřebuje chlastat, co? Dneska přijedu. Jo, potřebuje, vem vajnost, potřebuje chlastat. Včera tady ležela na zemi celý den, vožela v totálu a byla totálně špinavá. To si užiješ, kámo. Ten barák je v totálním hnoji, ten barák. Ten, to je, tak no. Teďka uklidím, než ty přijedeš, v kolik přijedeš? To si užiješ. Máš to povídat. Aj, aj. Co? Jsi pak 6x a jenom 3x. Tak jsme si skoro kvíli. No. To si užiješ, Jirko, to tě lituju. Ty jsi stál v hovnech tamhle. Teď je taky asi pochcaná, myslím. Teď je pochcaná. Ne, já jsem plně 6x, jsem si tak koupala. Dneska není pochcaná, výjimečně. Že se koupala. Včera, kdybys to viděl, tak se tady válel po zemi, ty vole, tady překračovali fanouškové, to bylo hrozný. A ten barák, to je humus, ty vole, to je prostě humus. Ženská... Já
No, budeš uklízet zase ty za ní? No, to nedělat. No. Ty vole, kdo to uklízí, ty vole, ty tam je to daní hnůj, ty vole, ty Klárinko. Jsi tady, vole, říkáš, že prezident dneska nemá čas, dneska musí chlastat. Dobrý, tak přijdeš, jo, dneska, jo? Dobrý, tak jo, tak můžeš toto. Tak čau, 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 čau. Čau, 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 čau. Čau. Normálně lituju autobusáka, dobře, že tě neřekl. Co? Každý den? Ty na to chodí na to vtipnou kaši. Každý den to uklízíš? Co se tam podívám? Co se tam podívám? Každý den tam je hnůj? Kájko, já vždycky jdu kolem a podívám se tam, je vždycky hnůj. Vždycky seš tam... Jsem řekla pravdu, dva dny jsem požrala. Dva dny prostě. Předtím jsi nebyla, tam je každý den hnůj. Takže tam je hnůj. Tak jdeme na potřebu to. Začala šůchou, pojedu. Co? Začala šůchou. Tak prachy víme, pár banku víme. Ráno, jo, správně dneska jsi na močky, by si uklidit, ne? To uklidit, ne, tečko. Proč? To jsou výmluvy. Proč se jdeš uklidit? Ty za čence tam má uklidit, no. Já mám vždycky. Podíváme se ještě k čenčáce. Co? Aby jsme to nekládali všechny. Podíváme si všechny. Já vlastně jednou týdně, třeba vždycky těžou v neděli, projdu všechny baráky. A budu dělat trestný body. Tak podíváme se na tebe, co? Tak já myslím pohodě docela, usláno. To máš v pohodě, čenčáka to má dobrý. Má tam usláno, co má oblečení, to má srovnaný. A podíváme se na chlapy, protože chlapy se dají tolerovat, že můžou mít bordel, ne? Trošku. Podíváme se na chlapy. A ženu srovnáme. Boty! No. Tady mají nemají pořádek. Klárko, kdybys to viděla. Posluji, bere mi to byste se taky mohli uklidit. No, já nevím. Jako proti Klárce. Tak to jsou to chlapi a proti Klárce to mají pořádek, že to jsou dva chlapi. A proti Klárce mají pořádek, to je žena v domácnosti. Ty to už má hladíček víc uklizínu než Klárka. Prý se zakouří a jde uklizet. Jo. Naposled, co jsem tam byla? Nepřísahaj na Bůh, na Boha. Na Boha přísahaj. Hladíček má uklizínu víc? Ládička, chválíme. Chválíme, jo, Ládiček má dobrý. Počkej, já ti sežeru ti cigaretu. Kdybych tě ještě otravoval jednu kamelku, já myslím, že to otravný, vole, protože samozřejmě tady rozdáš všechny cigarety. Co, Ládičkovi? Jednu. Vždycky rozdáš všechny cigarety. Už jdem do trapu, nebo už nezůstane ti ani nic. To nevadí, jsem si koupil ještě. Tak, kdyby fanouškové, budeme pozdravovat, kdo si bude pamatovat jména, ty ne, ty. Co? Jo, kontrol tě večer. Kdo? Může rozdat tej tři cigarety. Jo, vyzraní, kotla. Tak, dobře, takže mi tento videosák už na 150 hodin odklučujeme a můžeme vlastně dáme si typovací soutěž, teďka dáme typovací soutěž, jestli bude večer uklízeno. Tak a to zkusí další dílo, ty močále. Dáme si kaskadéra ožraní. Viděli videosáky, jsou tady dvě faninky, dvě nepila. Myslíte si, že teď pije nebo nepije? Jo, budete dělat jenom ano, ne, pije nebo nepije? Asi nepije. Já na něj seru. Jo. Kačenko, já myslím, počkej, Kačenko, máš 32 kilo, celých 42 deka a ještě tě píchla osa, a osa umřela, protože zjistila, že s tebou nemám, nemůže, ty máš ty výpady v sobě, takže osa umřela, ale ty chceš tát Klárku, která má vole 70, ale teď ona se vychrápe a stane, ne, jdu zase vychrápe dětka, jak se máme? Jak se máš, Klárko? Pozdravuj tu, pozdravuj dcerku. Co? Cože? Co říká? Jo, ale jsi božila na mrtky, vole. Vy jste dostal na ní, vole, jak spadla, tak si vyleze. No? Máš nějaký náplast? Na co? Co nemám, dej si to aleťák. Ahoj, jste mi